Zdravím vás, jsme na Praze 13 u metra Lužiny. Pokračujeme nějaký třetí, čtvrté setkání s lidmi. Musím říct, že ta atmosféra je příjemná. Když už tedy někdo nás kritizuje, tak to dělá kultivovanou formou. Já bych chtěl za tohleto poděkovat a chtěl bych opravdu všechny poprosit, aby tu volební kampaň využili k tomu, aby se bavili se svými politiky, s kandidáty jednotlivými, aby ten nenávist a to napětí bylo co nejméně. Teď jsou to komunální volby, pojďme řešit tuhle tu tematiku. Doprava v Praze, parkování, třeba místa, kapacity na středních školách, to je velký problém. Bezpečnost na sídlištích, to je zpětná vazba, kterou jsem nazbíral za těch pár dnů. A naopak v centru třeba řešení krátkodobého ubytování. Neřešme takovou tu antibabišovskou tématiku celostátní, která se tahá do komunálu. Ta sem opravdu nepatří a ta tím lidem nepomůže. Mějte se.